Tak jo, takže ahoj, vítáme vás u tohohle videa. Tohle video bude teda tag, asi tak 15 otázek. A bude to zvláštní v tom, že vlastně když já přečtu otázku, tak odpovím za ní. A když ona přečte otázku, tak zodpoví za mě a vždycky si řekneme, jestli to je pravda nebo ne. A asi jste si všimli a točíme to venku, takže nám je strašná zima. A budeme se to snažit udělat co nejrychleji, aby už jsme byli v teple. Teda otázky máme předem takhle připravený v této krabičce a my ani jedna nevíme, co to je za otázky, takže tak začni. Fotíš ráda? Co myslíš? No, jo. Ano, máš pravdu. Tak jo, kam to budeme dávat? No, dál. Umíš zpívat? Tak podle mě zpívat umíš a mně přijde, že jenom říkáš, že neumíš, takže asi tak bych to řekla. Neumím. Teď ty. Klidně to házej na zem. Nepřečtu to po tobě. Jaké jsou tvoje nejoblíbenější bonbóny? Jaký jsou podle tebe moje nejoblíbenější bonbóny? To je hodně složitý. No tak z části. Gumový medvíci. Ano. No takže prostě gumoví medvíci u mě jedou. Teďka já, drž to. Mám zmrzlý ruce. Líbí se ti surikaty? Jo, surikaty se ti podle mě líbějí, ale nejsou to tvoje oblíbený zvířata. Je to tak? Asi jo. Nejoblíbenější voňavka? Tak na ty nejoblíbenější voňavka je... Jsem zvědavá. Zvědavá, co z ní vypadne. Marc Jacobs? Jo, máš pravdu. Dot. Stejně to spadne na zem. Teď Jana. Bramburky nebo bonbony? Co myslíš? Tak podle mě ty máš strašně ráda bonbony, taky gumový medvídky a tak, ale podle mě nejvíc miluješ Pringlesky. Mám pravdu nebo ne? Jo. No, takže teď ty. Podrž to. To jsou dva. Ona to praskla. Tak jo. Spí se zavřenýma dveřma? Na ty nespí se zavřenýma dveřma. Spí s povotevřenýma. Já se bojím. Tak jo, další otázka. Co neumíš? To je těžký říct o někom, kdo podle mě umí skoro všechno. Ale podle mě jediný, co neumíš. Jako hodně neumíš lhát. Když se snažíš lhát, tak se tváříš, jakože ti cuká pusa a tak. Takže podle mě neumíš lhát. A už mě nenapadá nic jiného, co bys neuměla dostatečně dobře. Já Teď ty, no tak promiň. Bruslíš ráda? Na ty hodně ráda bruslí a čeká, až zavrzne bazén, aby na ně mohla bruslit. To bylo trapný. Bohužel pravda, drž to. Jedna vypadla. Spadla ti. Tak to zvedni, ne. Víš, tak jako, já už se dala jednou. Miluješ někoho? Tak já nevím, jak bych na tuhle otázku odpověděla. Ona to má takový trošičku složitý, viď, Natálko? No ono to je složitý v tom... Já nevím, jak to mám říct. Ano, má ho ráda, ale neví o tom. Má ho ráda hodně, ale nechce říct, že ho miluje. Tak bych to asi tak řekla. Teď... Nám padají ty papírky. Ty to nepřečteš, co? Ne, po tobě ne. Baví tě někoho malovat? Jakože líčit? Jo, tak na ty to hodně baví. Jo, asi tak pravda. Drž? Tak jo. Teďka, kdyby si musela vzít jedinou věc pryč, co by to bylo? Podle mě, kdyby ty si musela vzít jedinou věc pryč, tak bych to byla já. Ne. Ne, dělám si srandu, asi bych to nebyla já. Byl by to buď Mickey, což je její pes, a nebo mě už nic jiného nenapadá, nebo ten kluk, ale podle mě by si vzala spíš toho psa. Baví tě uklízet. Ona neumí číst. Umím, ale ne po tobě, když tak příšerně píšeš. No. Myslíš, že mě baví uklízet? Co myslíš? Ne.
No, takže myslím si, že jako obě jsme řekli pravdivou otázku, že ne, nebaví mě uklízet. Když už mě baví uklízet, tak je to opravdu jenom u někoho jiného. A to, že mu prohrabu věci, tomu říkám uklízení. Takže uklízet mě opravdu nebaví. Věříš na duchy? Ne. Na ty na duchy nevěří. Ty prostě, já to nechápu, já jako taky ne úplně, že bych věřila prostě tamhle je duch, to fakt ne. Ale já nevím, ale jsem strašpitel a bojím se všeho, čemu se říká, že by mohla něco udělat a ona ne. Takže asi takhle to podám. Počítač nebo tablet? Co myslíš, že bych si vybrala? Tablet. No asi jo, i když jako bez počítače bych taky nedala asi úplně všechno, protože mi přijde, že zase na počítači je něco rychlejší. Například, mě teď nic nenapadá. Ne, tak do školy dělám věci na počítači, takže si myslím, že jako to asi by bylo pro mě nejdůležitější kvůli počítači. Další otázka. Co kluci? Tak, tahle ta otázka je trošičku těžká u této z rodičky, protože ona to má těžší s klukama. Ona ho chce, on jí chce, ale ona se stydí a tak proto odpověď je, že nevím, jak to mám říct. Stačí? Na to nemůžu. Máš to? Máš na sobě... Máš na sobě hodinky? Ne. Mně stačí mobil. Nemám na sobě hodinky. Mně stačí mobil, viď? Jo, stačí mi mobil. A poslední otázka je, co myslíš, že budeš ty jako dělat za práci, až budeš dospělá? Budu princeznou. Já budu princeznou a budu mým poddaným. No jistě, určitě. Ne, já si myslím, že tebe vidím buď jako vizážistku, nebo něco s vlasama, protože tebe baví česat a baví tě malovat, takže podle mě to bude něco okolo vizážistky a podle mě i klidně něco s módou, protože tě baví i návrhy jako módní a tak. A myslím si něco takového. Podle mě nebude žádný právník. Myslím si, že na to nejsi dostatečně jakože, no taková, jakože, ne nudná. Já úplně neříkám, že taky právníci jsou nebudeš právník. ale já taky nebudu právník a taky nechci. Ty budeš pták. Hned bych věděla lidi, kterým se můžu vystrat na hlavu. To jsem úplně neměla říkat. Dobře, tak jo, takže tohle to je... Co to máš? Dej mi taky. Dej mi. Hned. Už došli. Hele, dej mi ty žvejkačky. Dej mi jednu. To je hrozný, tohleto. No, takže tímhletím bychom ukončili asi tak 15 otázek. Já nevím, třeba jste to počítali, ale já fakt... Máš to v šátku. Ale já fakt nevím. Počkej, opatrně, jak nespadne. Jo, mami. Jo. Tak jo, takže tady tím bychom teda ukončili asi tak 15 otázek. Opravdu nevím, jestli jich je přesně 15, ale teda doufám, že se vám tak líbil. Znova opakuju, že budeme moc rádi za každý komentář, like, odběr a cokoliv, co se bude týkat našeho videa. A doufám, že se vám teda líbilo a omlouváme se za to, že se tak pořád přešlapujeme a tak, ale Sněží. ale je tu obrovská zima, takže jako opravdu opravdu to nejde tak lehce. Jenom stát na místě. Tak jo, takže doufám, že se vám líbilo a papa.